Tak především bych se měl představit. Jmenuji se Ladislav Helge a natočil jsem jako svůj první celovečerní hraný film Školu otců. Já vlastně hrozně nerad vzpomínám, protože můj filmový život nebyla zrovna procházka růžovým sadem. Ale léta 56 a 57, kdy se ke mně šťastnou shodou okolností dostal námět Školy otců, pro mě byla velice dobrá léta. Jak to celé vzniklo? Brněnský spisovatel Ivan Kříž napsal filmovou povídku, kterou poslal tehdejší tvůrčí skupině Šmída Kunc a ta ji nabídla režiséru Jiřímu Krejčíkovi. S tím jsem pracoval 10 let jako asistent. A Jirka Krejčík tenkrát skupině navrhl, že by možná stálo za to, protože jsem měl jistou pověst, že dovedu pracovat s dětmi, abych ten scénář, tu filmovou povídku dostal ke zpracování jako režisér. Pro mě to byl šok. Nebyl jsem na to ani vnitřně připraven, ale prostě byla to příležitost, která se neodmítá. Ivan Kříž s tím souhlasil a tak jsme se brzy dostali k práci nad scénářem. Ten scénář byl, jak se tenkrát psalo, velice zajímavý příběh učitele se zajímavě napsanými postavami, ale plynul tak jaksi nevzrušivě a popravdě řečeno nepravdivě. Protože byl happy end. A tenkrát jako jsme se s tím lámali hlavu a říkali jsme si, že snad jako je škoda, aby silný příběh a postavy, které mají možnosti dramatického vývoje, skončily v kýči.